Takhle Zdeněl začíná túru lezeckou. Nerušit. Tak toho nějak tak slezeme. No. Tam bude potřeba vylézt na ten vyšvih. No. Ale ono to nějak, tam nějak musí jít. No a pokračovat. Jo. Takhle. A tamhle na kežmarák. Šup. Večerní pohoda na Lomničáku. Nikdo nikde. Tady ta tlama. Ka tlama, ty tlamo. Už jsem si na tebe zaostřila. Zdenáček. Tak Zdenáček, dobře. Za ním je Gerla. Ty Tatry, to je nádhera. Takže naše první noc na Lomnickém štítu. Přímo tady na observatoři. Já se pojede, jak tady spínká Markétka, jak budeš? Já mám taky stát, ale mám pod hlavou. Máme. A přijdu. Pěkný zelený lano, červený lano. Mám vzadu. Tak kežmarský štít tam musíme dojít. Ulíst tam. No půjde. My jsme v měděné štrbině. A mě zde jenom dobírá. Dobře. Co? No i tam ten žlábek byl pěkný, ten studený, ten kout. Máš tam friend nad sebou. Jo, myslím si, že jsi na něj, že jsi ho přehlídla. Tak dole za mnou. No, vidíš to. Dobrý.
vrcholovka. Ten zápis. Ano, 4.7.2022. Naslanění z poslední videlské věže je teda fakt na pytel. Vůbec to není fajn. Kežmarská Štrbina. Kavidlový hřebeň. Šup, šup, šup. A tam odsud vyšli z Lomničáku. Kežmarský štít, 11 za půl hodiny z Lomničáku přes Vidlový hřebeň. To je sice asi dost, ale nemusel nás u toho svážet vrtulník, prostě ušli jsme to po svých a za svý. Sice jsme úplně vyčerpáni, teďka ještě musíme sejít dolů, ale prostě to se splnil jeden z mých takových tatranských snů, co jsem kdy si říkal, jestli to někdy zvládnu. Ať už teda lezecky, tak fyzicky a to zvládnu, no. 1,50. Tyjo, ještě minulý týden jsem nevěřila, nebo spíš nevěřila tomu, že bych to mohla přelíst. Tady ten Vidlovej hřebeň, jsme se o tom bavili cestou s Tatardom. Jo! No. Jo! Super, je? Paráda. Dobře jsme to vymysleli, no. Říkám, trvalo to strašně dlouho, ale bylo to skvělý. Udělalo se nám v červenci krásný dlouhý den a my jsme ho využili prostě. Tak ještě se stoupit.